Tak druhá část videa bude vlastně pouze o iBusu a víceméně, aby to fungovalo, je potřeba iBus interface, což je asi takhle velká krabička, jakoby fleška to je, z jedné strany je USBčko, z druhé strany jsou nějaké kabely. Na zapojení je tam vlastně plus, kostra a žlutý kabel, který se zapojuje na ten iBus kabel, co je tady v tom autě. Vlastně je to tady všude, to je ta komunikační žíla, ze který to čerpá data. To vlastně je v budíkách, tady to všude vede, sem to vede, přes pojistky to vede, je to prostě všechno, protože to ovládá prakticky úplně všechno, to ovládá. Tak, ten iBus interface stojí cca 700 až 800 a licence se platí buď bez DSP, ta stojí myslím, že 5 kilo plus minus, a verze licence s DSP, ta stojí kolem tisícovky. Všechno se to objednává na VinCode, takže jak to se, takže potom vlastně jak stáhnete tady aplikaci, tak když jste potom na Wi-Fi, tak se to samo vlastně odblokuje, když to máte všechno správně zapojený a zaplacený a napsaný, tak to potom maká. Jednodušitá věc, nevím proč, mě to v mojím autě nejde kombinace iBusu zapojenýho na tvrdo a diagnostický zásuvky. Prostě nejsme schopní, když je iBus zapojený, nejsme schopní to auto napojit na diagnostiku. Takže já mám tady vlastně iBus vyvedenou odbočku a mám to tady na dobytka na vypínač, a jak to prostě vypnu, tak vypnu ten přívod těch dat do toho, a jak to cvaknu vypnout, tak vlastně ten iBus celý od toho odpojím. A v ten moment, tak to není připojený, není to aktivní, tak já můžu s klidem auto napojit na diagnostiku. Ještě jsem to u nikoho nezažil, říkám, moje auto je tady první, tak počítejte s tím, že se to může stát. Tak, jdeme na to. Tady to ukazuje hodnoty palubního počítače, je to hezky všechno v češtině. Ukaz to ukazuje všechny dveře, druhé strany, kufr, kapotu. Tady jsou kilometry, které si můžete resetovat, kdy chcete. Já teďka klidně resetnu, mě to jedno. Teď jak se to dělá. Trapný, jsem to zapomněl. Jo, dlouhým stisknutím, to samý kilometry. Tyhle kiláky jsou tady na budíkách. Teplota oleje, tam mě prostě tady ne a ne chodit. Množství. Halo, teplota oleje. Altík. O altíku jsem předtím mluvil. Tady je jedna hodnota altíku, než ukazuje samotný Android. Je to tím, že na iBusu je hodnota altíku už ostrouhaná o to, co berou budíky, tady topení, světla, všechny řídící jednotky, tak ten ukazuje takovej vlastně už čistý zisk altíku, tohle je hrubej. Tohle je data před budíkama a tohle je hodnota po budíkách. Tady máme ovládání, tady když máte Webasto, tak by to tady mělo jít zapínat, vypínat, nastavovat blbosti. Já Webasto bohužel ani DSP nemám, takže to nejsem schopnej ukázat, otestovat. PDCčka, já mám pravý prostřední, mám KO, když dám zpátečku, tak se mi pustí kamera, takže to nebude vidět, naštěstí to jde spustit i samotný. A já když to tady zapnu, můžu to zapínat i tady. A trošičku ještě couvnu malinko. Tak je vidět, že mi jedno tohle z toho čidlo prostě vypadává. Já jsem ještě asi docela daleko, protože to moc nenadává. Teď mi někdo prošel před autem. Tak. Teď to čidlo zase funguje, je to prostě... Tady zase nějaký nefunguje, mám tady v tom čidlech prostě nějaký mrdník. Jo, teď bylo hezky vidět, jak vypadlo zase. Tak, tady zase nějaký programek na OBD, to jsem ještě moc nevykoumal. Dají se tady zrcátka sklápět. Po
pouhým tady stisknutím. To je, když to nemáte, když nemáte tuhle tu funkci, tohohle z toho, tak vám to tady Android asi usnadní. Jde tady je sklopit zrcátko řidiče, což je úplně totální originální nesmysl, protože v originále to prostě nejde. V originále je myšleno, pokud nemáte Androida. Tak to jsme si ukázali parkovací senzory. Teď jdem tady na to složitější. Je tu nějaké kódování, vyberete si řídící jednotku, LCM-ko, načíst. Nechci to dělat zálohu. Tak a můžete tady nastavovat americký blinkry, varovný světla, buď že to bliká normálně, anebo tím dvojblikem, nějaký ten welcome home nebo coming home, teď bych kecal, co to je. Prostě si tady vyberete si světla, jaký chcete. Já tam teda mám skoro všechno, mám tam všechno, co jsem uznal za vhodný. Mám tam přední parkovací, zadní parkovací. Pošli tam mám blohovky, sakra. No to je jedno. Jo, mám tam brzdový a mlhovky, abych měl vzadu víc světla a nesvítilo mi tam vlastně takový to hnusný bílý parkovací světlo. Mám to na půl minutky, když brknu o dálkový. Denní svícení dálkovej má, na kolik procent si nastavíte. Je tady nějaký denní svícení Dánsko, to jsem ještě nevím, co znamená. Parkovací světla jako blinker, to je ta uchylárna, když dáte blinker, tak vám blikají kroužky. LED koncová světla, to se asi hodí pro lidi, co je nemají originál, mají dodělaný, tak by potom asi nemuseli blikat. Jedná se o ty ohelácký typy, podle mě. Stlumená brzdová světla, to znamená americký zadní vlastně obrysovka, že vlastně těm proužkům to přidá ještě brzdový světlo, jako který svítí malou intenzitou. To všechno si tady zase můžete nastavovat voltáží, svítit víc, míň. Občas to, když netrefíte správnou voltáž, tak ta žárovka jakoby jako impulzuje, což si myslím, že není moc dobrý, takže to doporučuji se buď do toho vůbec nesrát, nebo si to někde vyzkoušet, kde ta žárovka nebude dostávat nějak na prdel výrazně. Nastavení parkovací, teda PDCček, kdy se mají spouštět a jak mají moc hulákat, taky docela užitečný. Informace o vozidle. Když vám asi funguje ten volej, tak vám asi ukazuje tady množství, nebo to je možná do těch další 90, E60 a takhle. Tady tohle, to co jsem si myslel, že nějaký výpis servisu, nějaký jakoby aktuální online, tak je to blbost. Nakonec jsem zjistil, že to je taková vlastně offline servisní knížka. Tam, když si na něco kliknete, tak si zadáte měsíc, datum, kdy to asi vyměnit nebo za jak dlouho. Poslední hlášky z Czech Controlu. To mě taky překvapilo teďka po aktualizaci, když to smažu, teď tam nemám nic. Teďka tam něco nechám zahlásit, já mám přední destičky po smrti, nebo po smrti, ono tam je ještě asi půl centiáku, ono to hlásí docela předčasně a tu hlášku to tady prostě ukládá. Rozsvícený aktuální světla, nic, šlápnu na brzdu, začne to hlásit to, co svítí. Nějaké chyby, mám v SPZ-kách ledky, nevím, proč to hlásí, je vypnutá kontrola i hlášení, prostě to tady stejně to tady hlásí, ale přitom vepředu jsou ledkový kroužky a ty to nehlásí. Prostě je to nějaký shit. Halo, jo, se to asi vytahuje. To máme tady ta ovládání světel, tady jaká ta diskotéka, ty vánoční stromečky, jak se to tady celý auto bliká do kolečka, co tady můžete nastavit. Aktualizace, nastavení. Tak, je tady nastavení celý aplikace. Nějaký změnit jazyk, velikost písmen, motivy, všechno si to můžete pauznout a já to tady nebudu všechno číst, protože to tady je fakt pokokot hodně. To byla jedna, palubní počítač, nastavení. Nějaké nastavování výkonů, no to tam pak, jak tam je ten výkon dole, tak tam ukazuje graf jakoby využití, ale to prostě je takový nesmyslný. Kam nebudu to všechno číst, tohle si doporučuji zapnout, ať můžete resetovat spotřebu. Jsou tam nějaký kalibrace, když to ukazuje nesmysly a takhle, jenže mi to prostě ta teplota voleje stejně nejde. A koho to zajímá, ať si to pauzne. Je tady toho prostě hrozně moc.
Tak, tady je nastavení toho displeje, tam si můžete nastavit nějaký nápis, co chcete, nebo co mi se třeba velice moc líbí, zapnu PDCčka a on mě tady zobrazuje na tom, to je bomba. Já to mám vypnutý, protože mám kameru. Funkce světel, komfortní blik, přisvětlování mlhovek do zatáčky, denní svícení, zapnuto první pozice, druhá pozice. Je tady toho prostě hodně. GPS data mi to tam ukazuje na tom palubním počítači nad mořskou vejšku. Centrální zamykání, v jaký rychlosti se auto zamkne, odemkne, když dáte ručku, tak se to samo odemkne. Když to máte v automatu, dáte péčko, samo se to odemkne. Když dosáhnete nějaký rychlosti, jak se vám zavřou všechny okna, tak víte blbosti. Když dáte zpátečku, tak se vám zapne vnitřní okruh. Ne, to je jinde, to je jinde další. Tady je nějaký blbosti, je tady toho prostě hodně. S tímhle s tím docela válčím, protože občas mi to nefunguje a musím tady kliknout to CTS. I když to mám vypnutý, musím kliknout CTS a zpátky vypnout. Pak začne ten iBus fungovat. A zvláštní, že na stereo mi to nedělalo, tady to zlobí. Kam koho to zajímá, ať si to pauzne, já to tady nebudu. Celý by to video měl půl hodiny. Tak, to bude asi všechno.